Takže, ty máčkneš a běžíme. Já opět připomínám, pánové, teď to už není procházka růžovým sadem, teď je to na ostro, je to o prachy, takže pořádně se do toho opřete, na letiště helmu, jestli je potřeba. Sery, můžeme začít. Připravte se, pozor a jedem! No já vím, že je to trošku konkurence tady pro vás, co sedíte, nicméně můžete jim samozřejmě trošku platit. První židlovou překážku máme pomaličku za sebou. Nádhera. Kluci, jdeme na další překážku. Ukažte, jak vám jdou sudy. A pozor, tady velmi efektně jsme viděli přeběhnutí prvou. Ano. Za krátkého výkřiku něco o lehké ženě jsme se dostali do sítě, ale dáme to ještě jednou a teď už se to povede bez problému. Nádhera! Jdeme na další překážku teď. Výborně, pánové, jsme na půlitech. Ukažte, jak jste to nacvičili. Máme čas 59 sekund a už jsme na třetí překážce, takže zatím vám to jde skvěle. Zatím jste adepti na vítězství, ovšem uvidíme, jak se vám povede na další překážka. Výborně, první už je na třetím půl litru. Tak opatrně, není to lano, na kterém bychom cvičili nějaké liščí sličky, je to lano na přitažení toho zhoupného lana, takže nemotat se do toho, ale pořádně tahat. Ano. Zdá se, že se dostáváme právě teď na překážku čtvrtou a máme čas 1.40. Pánové, zatím jste fakt rychlí. Výborně, pánové, zvolili metodu. Jdeme všichni najednou, opatrně, hlavně se nezrakvěte. Tak, super. Jde nám tam třetí. Dobrý, a jdeme na další překážku, jdeme ladit barvu. Jdeme ladit barvu, samozřejmě. První jede, hned. Pojď, nezdržujte, jede. První
z Ládraku utíká nahoru, takže všichni tři, Daniel, Stanislav i Roman, se blíží rychle do cíle v čase 5:58, je první odtroubený do náhvy. Tak, je třeba ještě křírky slíknout a pak se můžeme přesunout k závěrečnému stlačení tlačítka. Hned povoluj, až se skočí. Časomíry. Vedem. Pojď! Nádherný výkon, nádherný výstup. Pozor, ještě kapitán nám chybí, který se zajišťuje právě teď až plán horu. No a my se blížíme hranici 7 minuty, což je velmi slušný čas. Velmi slušný čas, ano. Zdá se, pokud slíkneme rychle ty kšírky z těch růžových trenírek, tak samozřejmě